Ty kráso. Tak tohle to bylo ze štěstím. Tohle to bylo ze štěstíčkem. Čau, rys lidi, tady je Tno a zdravím vás při dalším pokračování hry 7 Days to Die. Tak, dokoupal jsem se úplně tady do týhletý tmavě zelený zóny. A podívejte, co jsem tady našel. Je tady uhlí. A jo, prostě, kdo vydrží, nevzdá to. Tak a to je asi všechno, no. A tak to je konečná asi toto. Že to zkusí obnovit. Ale prostě to je v životě. Nesmíte nikdy nic dávat. A železo je tady taky. Super. Sice bychom chtěli víc toho volova, ale tak. Jo, jak v životě, nesmíte prostě nikdy nic dávat. Sejít si za svým snem, cílem a... A vždycky se to nějak povede, když ne, no tak. Mě ještě padí a mě to zkusit znova. Já chci to volovo, železo mi nedávej vůbec. No nic, tak je v pohodě. Co je tady? Taky železo. To je železo najednou. Tady, co to je, to je obyčejná hlína asi. Jenom, asi jo. No nic, tak super, to bychom měli. Dokázali jsme to. Je to hrozně dlouhý tunel. Ale dokázali jsme to. Op, nemůžeme tady vyskočit ani. Jel jsem šikmo trochu. A tady máme zase tu naší rovinku. Pěkná dálka. Tak, jak jsme říkali minule. Půjdeme se podívat. Trochu dál zase prošmejdíme v okolí. Tady si budu když tak kopat v noci a uvidíme, co tady ještě najdem. Tohle to hodíme teda rovnou do pece přetavit. 20, no, to nám to moc nedalo. Tak, lepší než drátem do voka. Kopali jsme asi 60 dní. Tady jsme 20 volova. Tak, tady ty budry, já to tady vyházím. Je milion, prostě nepotřebujeme milion budrů. Když budeme chtít, tak si natěžíme. Tak, to tady vyházíme, to tady necháme, uhlíčko si tady dáme, tyhle železa, ty nepotřeba, to si necháme na cestu tohle. To můžeme se udělat aspoň střelný prach, koukám. Tu jednu stovečku si sem dáme. Tak, co si vezmeme na cestu? Asi nic. Půjdeme úplně na prázdno. Tak, to dáme sem. To si dáme taky sem. Vorkárnu si uklidíme, pistol si uklidíme, necháme si tohle. Šípy nějaký máme. Nouzově si vezmeme, možná máme tady luk. Luk jsme nedělali, to mi neříkejte. Vem si nouzově luk. Žebříky nepotřebujeme na cestu. Frejmy si necháme. Torčku nepotřebujeme. Jo, mohli bychom si vzít kousek. Jeden štok kamenu a jedno dřevo, kdybychom mohli dělat šípy rovnou. Gravel nechcem. Třeba bychom kafe, máme kafe nějaký ještě? Super, jdeme si kafe na cestu. Tyhle ty. Jo, tohle to jsem chtěl udělat, to jste mi poradili, abych si dělal vajíčka s tím, že to nesmrdí. A koukal jsem, dává to víc. Takže si uděláme tohleto. Tak, zbytek hodíme sem. Zase uklidíme. Hodíme do sebe čajík jeden. Tak. Tady se nám to předělalo. Hodíme tam ještě železo tavit. Když už jsme u toho. Tak. Než se vrátíme, že to bude, myslím, dlouhá cesta. Takže potřebuji najít hlavně už nějaký ty recepty. Pořád máme málo receptů. No tohle máme hotový, tak to jeden sníme hnedka. Měl by nám to dát jedničku, jo, super, dává nám to jedničku hned. Trochu vody. A hodíme do sebe jedno maso, taky dává docela hodně. A je 78, to je fajn. Tohle vypneme, nepotřebujeme, já myslím, že jsme při... Jo, co jsem ještě chtěl vyhodit. Hasák si necháme, tohle taky. Tady zavřeme dveře.
A rozloučíme se s naším sladkým domovem. Tohle si opravíme ještě. Třeba jsme novej nůž, jako. Máme stupěle. Jo, pak jste ještě chtěli vidět, kolik jsem zabil zombíků. Zombie kills 1369, to je Jarda Jager skoro. Takže ano, máme tam Jardu. Tak, a my jdeme papá domova. Měj se tady hezky. Kolik se to bude dělat? Škoda se nepíše kolik, zase bych nechtěl všechno spálit, tak to natěžíme. A jdeme. Co náš strom? Oh, nice. Pěkný. Tak, zavřeme zase u dveře. A padáme doslova. Nohu jsme si nezlomili, což je fajné. Tak, kde je náš checkpoint? Tamhle tudy. Máme už nějaká delegace. Podíváme se po té cestě, co najdem. Tu cestřičku bychom mohli ještě odrovnat. Na rozloučenou tady. Tak. Nic u sebe nemá jako vždycky. Tak a tamhle tudy to bude. Jinak ten bunkr nevím, no lidi. Jestli víte souřadnice od bunkru, napište mi, dojdu se nám klidně podívat, ale... Neobnovilo se to tady náhodou? Čistou náhodou. Ty jo, tenhle ten už máme. To vody si vememe, tohle tady ne. To můžeme z toho vyházet, jestli nám to zase obnoví. Máme to za barákem, se vždycky můžeme skočit. Jo, hele, oni ty zombíci chodí tady tudy. Aha. Tak proto. Tak, to je voda. A jdeme. Jdeme přímo. A jdeme za šipičkou. Koukneme na mapu ještě. Jo. Tak. Kde jsi? Kde jsi, koučku? Tady jo. Ale chtěl jsi to, máš to mít. Ale nic u sebe nemáš. Kamže jsme to chtěli jít? Mapa. Jo. Jo, tady tou cestou. Kamže tam nebude ten kostel blázni. Jo, tady je cestička. Super. Jo, chtěl jsem sbírat po cestě tyhle ty červený a potřeboval bych najít taky ty žampiony, nebo co to je. Prostě nemáme a budeme zkusit rozebírat auto. Ježiš, tady je plazil hnedka. Budou nás pronásledovat? Budou, radši je zabijem. Tak, tu nechcem, šéfe. Pojď ty malej kloučku. Sakra. Uá! To je prkínka, bladaček. Co jsi to vymyslel tady na mě? Dáme. Tak, vypneme tu bláznivou lucerničku. A to nějak lagovala. Hodíme do sebe jedno kapčo. Jdeme dál, tam se mi moc nechcete, to je zrovna ta blbá zóna, ale koukám. Tam jsou ty blbý čokolové a ty hořící františkové. Ty nemáme moc rádi. A nic, nedá se svítit. Doba je zlá, potřebujeme recepty. Tohle nepotřebujeme. Tohle potřebujeme. Nepotřebujeme. Tak, obejdeme. Je dobrý, že v tomhle tom každém baráčku je vždycky to pírko, koukám. Skleničky nepotřebujeme. Možná tohle bychom si mohli vzít aspoň jeden. Kdybychom chtěli něco vařit, až se někde ukempíme. Ježíš, já jsem hrozně levej, ale... Tak jak se míří? Pane bože, na tři rány jsem vypadl zbytečně. Ale nějaký barák. To je ale pěkný barák. Slyším tady ty hořící františky. Tady v té zóně se mi ale vůbec nelíbí. A už se bojím takhle na tož. Kde je ten hořlavý panáček? Jo, tady jde. Dva jdou dokonce.
Pane bože, ti kde? Aj, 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 aj. Koučkové, koučkové. Ty jo, já se netrefím. Mají ty gebule. Ty kráso. Tak tohle to bylo ze štěstím. Tohle to bylo ze štěstíčkem. Musím se uchodit šípem do hlavy. Fuj, ty jo. Tamhle další idiotek. Pojď sem, ať mě vidíš, ať tady neběháš jak blázen. Halo, pejsku. Kudy to obíháš jako? Kam šel? Byl fakt nasraný, jo. Jde taky na jednu ránu. To já se bojím těch psů zase tady na mě někde. Vyletí. Tohle není dobrá zóna. To se mi fakt, ale fakt nelíbí. Co máte u sebe, že jste vzpomněli recepty? Tady někdo hoří, jo, tady. Jsem se netrefil, ale jo, vzalo to. Jídlo si brát asi nebudeme. Konzervy se nikdy neztratějí. Ježíš, já jsem levej. Jdeme to tam doprozkoumat. Potřebujeme recepty, hoši. To si nechte hřebíky, ty jsou úplně na nic zatím. Tohle bychom si mohli vzít, to se možná dělá to, ne? Nebo že tady to praská, nevím, si praskají ty lidi, nebo nikdo na mě jde. Pan letadlo nás jde zachránit. Proč my jdíme tenhle barák? A pejsek tamhle. Zkusíme zašotovat z dálky. Vedle. Super. Potřebujeme tenhle radiátor? Asi ne, ale rozobereme. Nebo chladič se to je. Je mi baterky. Baterky sbíráme. Tak nic no. Co jsme chtěli? Tohle jsme chtěli rozšrotovat. Pera taky, těch máme dost. Svítilničku si necháme, ty se můžou hodit. Máme si vyrobit rovnou šípy. Tak, ať se nám to dodělá. Podíváme se do tohle baráčku, co tady bude. Pěkný, jako tady chtěl bydlet, no. Jdeme s krátkou. Vždycky si chodí vrchem. Zamčeno, jo, čtu loket, jo. To rozflákáme. Jo, takže ten radiátor dává asi ty mosas, to vypadalo. Hodilo to tam 30 mosaze. Ježišmarja, co tady měli na těch dveřích? Hele, knížka. Na co to je? Little Mixed Power Concent... Škoda, že nemám anglicky, no tak asi něco je to dobrýho. Concentrate Mix, ok. Tak, začíná nám to hezky, našli jsme první knížku. Mohlo by to pokračovat. Co ti je? Co přehříváš? Co máme na sobě? My máme na sobě tu bláznivou kůži. Je to dolů? Ne, jde to pořád nahoru. Jsme nabalený jak blázen. Je to dolů? Tohle už jde dolů, super. Musíme jí trochu odlehčit. Dáme se na prsíčka. Tohle to brze bude až od 18 let a vejš. Napíšu radši varování. Nechcem. Papíry taky asi nebudeme sbírat. Máme tu lopatičku, tohleto, máme. Nebo je asi safe. OK. Ale praská to tady všude, jako. Sakra. Tak, a další rozmacečka.
Mohly tam být knížky nebo věci do snajperky bych bral nebo do samopalů. Ale to si myslím, že bude asi jenom v těch airdropech, protože to vypadá jako hunting, všechno na hunting, to vůbec nechcem. To absolutně nechcem. Tak. Co je tady? Dobré oblečení je. Oh, Sniper Life Schematic, super. Asi už jsme ho znali, koukám. Takže dost takový nadšení. V tom neviděl. Tak, napumpáme se čaje. A jedné vody. Jaký vitamínky? O. Někdo tady chodí. Ale nevidí nás. Zatím teda. Nějaký pekelný jezdec. Hrznej zvuk jako. To tady asi proběhnu tuhle tu zónu, protože tady bejí v noci, jak se maximálně pokadím. Bože, kdo to je? Ty krása, kdo to byl? Jo, tamhle ohníček to byl. No nic, jdeme dál. Tady je to vošklivý. To mě zajímá, jak se s tímhle míří. Ne, to je moc. A nic, najdeme pírka tady zase. My máme volný místo už, to si děláte kozy, ne? A pojď, tady jsem. OK. Jo, tohle bychom chtěli brát. Musíme ale teda něco vyhazovat. Jo. Tohle blázní maso a sem si budeme dávat ten les. Ty krás. Hele, tamhle airdrop svítí. Tak, dobrý. Klídek už tady bude. Tak, další pírka. Konzervičky nechceme zatím. Tam jsme to došmejdili vlastně. Ty nepamatuju. Myslím, že jsme... Jo, neprošmejdili. Hej! Tak, okej. Okay. Tady je někde ohníček? Jo, to je ten mrtvý. Tamhle tím směrem je airdrop. To je tímhle směrem. Ukazuje se? Neukazuje. Ale ukazuje. Značíme si ho. To je zajímavý, to je asi chyba. Tak, tam je prostě airdrop, tam si pro něj dojdem. Koukneme ještě semhle, tady vemem ty pírka, kolik je hodin? 15, jo. Vajíčka, ty bereme všechny. Nechcem. Vzal bych maso, ale nebudu tady s ním chodit. Poušť, a tady jsme ještě nebyli v poušťovém biomu. My jsme si mohli dělat tu juku, nebo co to je. To taky docela dává hodně. Kůži nechcem. Tohle to... já to vyhodím, já myslím, že jídlo si vždycky obstaráme. Chci tyhle ty... Tohle to chci sbírat. To ještě nemám. Juka. To jsou jináčí? To jo, to je aloe vera a tam to je juka. Aha. OK. Kdybychom se tam rovno hledali, tamhle jsou baráky, tak tam se ukempíme. A teďka co jsem chtěl? Tohle, co je recept? To je aloe vera, z toho se potom dělá ty vody nada, že jo? Tohle je co? Jo. Proč to neumíme? To neumíme? Co nám chybí? Need? Jo, máme dva. Ty bláho, to se potřebuje teda hodně. Kde jsou ještě nějaký tyhle ty rostlinečky? Máme ten týpek, mě tam vadí. Úplně vedle. Přehříváme se, pořád tady budeme chodit nahý, ale za chvilku. A tu naší holku klidně slíknu, jako mi to nedělá problém. Nebože kde?
jestli, je. To si měl u sebe nic, týpek. Tak tohle nakrademe, ten sbírá všechno. Tak. Ty jo, co to tady je? My jsme si mohli udělat domeček. Pokud by se tam na nás asi každý hned dostal. Jo, to není barák, to je jenom nějaká chajda. Máme si náš rambonuš a hned to tady pořešíme. OK, to bereme. Tak. Další. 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 Pojď sem, tlusťochu, kam jdeš? Hej. Tohle sbíráme, tyhle hnusný starý sbíráme. Kde ta holčička, co na nás šla? Tyjo, medík, to bysme si vzali. Pojď sem, ty máš hezký věci u sebe, to se mi líbí. Tohle vyhodíme. Vodu si vemem. Zabijem tohle to paní nebo pána. Super. Jdeme do šmejdě zbyt. Jo, to je olej, to nechcem. To má úplně stejnou skleničku jak med. Prášky, super. Tuk nechcem, to si nechte. Ne, spacáky to je. To nepotřebujeme, to nezbíráme. Tohle máme, můžeme si vzít ještě jeden. Hunting, hunting, hunting. Nic zajímavého, šéfe, nemáš pro nás. Tohle sbíráme. Nic, tady je skovaná bedínka, koukám. Pivčo, to bychom do sebe mohli hodit. Zbytek si tam nechte. Tak, podíváme se, co bychom mohli rozšrotovat. Máme hrozně věcí. Z tohle zase uděláme ty šípy. Kde jsi? Řekni mi, kde jsi? Tadyhle. To by mě zajímalo, kdy se stmívá. To určitě, to čekej, slečínko. Máš u sebe pěknou prdlačku, jo. Co nechceme? Tohle všechno chci. Tohle jsem si chtěl udělat ten juice jeden. Jo, nemám stejně kam dát. Si odložíme tohle, nepotřebujeme. Myslím, že nám taková zima nebude. Ty fragmenty bych si chtěl nechat, tohle nepotřebujeme. Tak, zkusíme rozšroubovat auto, jestli nám to nedá baterii. Je kompletně plný zase, to je špatný. Nechceme brnění, vyrobíme si. Kde jsi? Já tady plazil. Kolik je sakra? 17. Vlastně nic. Nevím, jestli si to brnění nemám vzít. Já mám zase v noci nebyla zima. Ale bože, chcípni už. A nic. Ušetřili jsme volné místa? Ušetřili, super. Takže jeden tenhle džus jsem ještě nikdy nepil. Něco nám to dalo, něco málo. My se tohle to chceme. Tady jsou hnízda. Ale bože, tady je zombíku. To nevím, jestli se tady někde skováme v noci. To čím dál blíž. Zkusíme se dostat k tomu airdropu ještě. Co tam bude? Nebo se tady skovat někde prostě tady úplně nahoře. A tady už čekají nějaký lidi. To chceme, ne? Jo, to chceme, to se rozebírá. Kalhoty máš krásný, ale nechceme je. Jo, to je až tamhle na druhém břehu. No hele. A jdeme se tam podívat. Tohle chci. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pane. Já mu to říkal, aby sem. Proč to nemůžeme vzít? Jsme plný? Nejsme.
Tam se tam rychle podívat, než bude noc a musíme pak vymyslet místo, kde přespíme. Ten západ je fakt ale luxusní na té poušti. A tady je nějaký barák, tak tam se ukempíme. Nebo že je to ve vzduchu. Tak. To je tady jen tlusťov. To hnedka vyřešíme. A super! Sakra, to byla chyba. Je to tady, když tak. Potřebuji řešit tyhle typy, ale teď. Myslím to ztratit. Tady jsou ještě nějaký dva recepty. Lékárničku tu známe asi milionkrát. Už nic tady nebylo? Ne, to byla asi nějaká součástka. Zabijeme sestřičku. To se nám to hnedka bude kopat. Super, tak to je bomba. To je bomba prostě. Koliká to je 1.40? Teď by nemuseli chodit hordy, ne? 18.40, to bude to ze štěstím, ale zvládneme to. Když si sebereme tohleto, ať je v noci co dělat. Pojď, pojď, pojď. Tady nás chce dneska vidět lidí. Pojď. Co tady může dávat dřevo? Ty krásy, tady to nebude dobrá noc. Tady se podkopává týpek. Aha, to je nějaká benzínka, ne? Co to je? Potřebujeme se napít kavča. Jde pomalý. Ty bláho, to byl hnusný zvuk. Fuj, zalek. Ale bože, zabijem ho nebo ne? Pojď tady vylez, pojď. Chcípni už, pojď tady vylez, tady tudy, tudy, pojď za mnou, pojď. Pojď pejsku. Mrtvej? OK. Dáme sestřička, zkusíme nedálku. Oh, jo, vy jsme boží. Headshot. Nic. Tak podíváme se tady dovnitř. Už nejen tudy. Aha, prost. To je benzínka. To určitě bude benzínka. OK. Jo, to je benzínka. To nepotřebujeme, víme, že tady již tak máme. Ale tady je ohniště, super, i spacák, nikdo tady kempil. Ale nechceme kempit nahoře, nemůžeme si to vzít? Nemůžeme, no. Tady žebřík? Pane, máte tady žebřík na střechu? Tady je drát vosnatej. Asi nemají. No nic, máme 3 framey, musí nám to stačit. Dostaneme se tam? Ježíš, tady je zrovna zátaras. Takže musíme takhle. OK, a musí nezlomit nohu. Jsme tam. Je mi oba dva. Je tady něco na střeše, dobrý den. Aha, tady je cestička. Radši zaděláme, pro jistotu. Dírka vemem. Tady. Nic, dáme to, abychom měli střelit, nebo tady bude strašit celou noc. OK, jde pryč. Ani by se nás všimli, ale určitě co? Mám ho zkusit střelit? OK. Je dobrý. Rošmejdíme se tady, nic pro nás zajímavého. Tady toho kolegu, co tady spí už asi týden. To do Magnumu máme. Prkínka ho nechcí. Co ta ségra tamhle vzadu, to je v pohodě. A teď zase spadnu určitě, co už to vidím, teď zabijou. Co to tady prodávají? Tady je benzínka.
Dobře, já vůbec nevím, jak jsem ji trefila. Tamhle je voda. To voda? Vypadá to, že tam je voda. Kolik je 20 hodin? Ještě se podíváme dolů. Protože tady zatím nikdo nestraší. Proč se nemůžu vzít? Tam na něj viděl ale ten plazil. To je krušná noc. Máme dost šípů, snad jo. Pojď tou hlavičkou. Tam ten nás asi neviděl. Ne, ten nás neviděl. Vypadá to čistý. Se pár dolů. Halo? Konzervy. Tady jsou dveře, super. Tady jsme skovaný, když tak. Prášky. Jídlo pro psy, máme jídlo, jídla máme dost v sobě. Co to je? Nepřevařená voda, tu nepotřebujeme. Chce se mi to rozbíjet? Asi jo, kolik je? Čas ještě. Halo? Máme nějaký knížky, podíváme se do té knižnice. To už umíme, ale toto. Chceme jinačí knížku. Nic, nic, nic. Nic. Ajajaj. Pejskové. Oni se sem chtějí dostat, pejskové. To máme. Vodu si vemem. To tady otevřený? Ne, není, tady je to zamčený ještě. To je 63 tokenů, to se vem to rozděláme. To je fakt hodně. Jo, ono je to otevření tady, ale... Ale tady někdo hodil spajky normálně, jestli tady někdo byl. Chtěli ho dostat. Ještě tady. Jo, to sbíráme, to je... Ty antibiotika potom ne. Máme všechno prohlídlí, to jsme nechtěli. To si vememe, to rozděláme, když tak nahoře. Halo? Tady jsou všude ostatní dráty, to se mi líbí, bych se kým udělal do domu. A tyhle ty oboje máme projitý. To byl ten žebřík, tady. Tak, začíná nám noc pomalinku. Tak, zaděláme vstup, jestli se trefím na tu blbou šestku. Tak, uděláme si ohníček. Tam je volný místo na ohníček, nemáme. Tak si uděláme nejdřív šípy. Tak, budeme mít místo na ohníček. Přežijeme tady jednu noc. Chceme něco vařit? Nepotřebujeme vás nic vařit. Rozebereme. Co z toho? Jo, to je do motorky. Tohle bychom taky potřebovali. Na to je taky recept, jo. Oh, jaký kabely. Ty krásu, tak to nevím, jestli se jen tak sestrujíme. Tohle se napijeme zase. Tak, ještě se šípů. Mohl by to být klid tady. Pěkná tamhle hora. A budeme na té špičce si udělat domeček. Asi by to docela dost rychle podhrabali, si myslím. Máme tu čelenku? Máme. Máme lucerničku. Máme nějaký jouza, ty nás nevidí. Tady si uděláme uprostřed ovíně, kosty. Tak, kdyby nám byla zima. Vidíme si tady romanticky svíčky. Tak. Tak, super. Máme tu, my jsme ji nebrali. My jsme torčku nechali asi doma. No, tak máme tady pěkný takový, kde tady přespíme a v dalším díle, kam půjdeme? Jo, je tady voda. Hnedka tady pod námi. Dalším dílem jsme to vzali docela zkratkou. Když my jedíme tu benzínku. No a půjdeme zase dál, kde něco najdeme. Tak, to by bylo pro tenhle ten díl všechno. Pokud se vám díl líbil, dejte komentář, like a uvidíme se příště. Mějte se.